Takže zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u další epizody ze hry F1 23. A jak můžete vidět, Roman Staněk podepsal s týmem Williams. A jeho týmový kolega, pokud se nepletu, je Alex Albon, takže Logana Sargeanta ve Formule 1 neuvidíme, aspoň ne tuhle sezónu. Tak jste si mohli všimnout, že jsem si vybral číslo 5, takže to je vlastně číslo 5 je bývalé číslo Sebastiana Vettela a to je můj oblíbený jezdec, takže to je jeden důvod a druhý důvod, že příjmení Staněk začíná s písmenem S a to je velmi podobné číslu 5. Takže myslím, že to na že to krásně souvisí spolu. Tady můžete vidět, už jsem zainvestoval nějaké body do aerodynamiky. Jak vidíte, jsme třetí od spodu. Tady jsme byli teda druzí od spodu, tady jsem taky zainvestoval, bohužel se nepodíváte přesně, jak jsme s porovnání s konkurencí. Tady ještě na motor nemám žádné body, ale tady na to nejsme tak špatně. A opotřebení je taky docela v pohodě. Celkově teda pořadí neboli výkonnosti celkově týmu jsme teda třetí od spoda, tak nějak to vychází v realitě, vidíte Red Bull docela velký náskok. Mercedes, McLaren a Aston mají takřka úplně stejnou výkonnost, tak to bude zajímavý do startu sezóny. A tady můžete vidět helmu, kterou Roman Staněk bude používat ve Formule 1. Vidíte, že se moc nezměnila. Chtěl jsem totiž zanechat tam barvy české vlajky. Takže jenom vlastně primárně sponzory se změnili. Taky vidíte logo Williamsu a jinak velké změny se neudály. Welcome to the team. I'm Ollie. I'm the team's head of R&D. I'm here to help you deliver the results the team expects. Do that and I'm sure we'll get on great. Your workstation's all set up and ready to go. Don't let us down. OK, takže Oli je můj inženýr, předpokládám. Přesně tak. Je tady mě vítá, říká mi, co všechno, kde najdu. A na co se to právě dívám, píše tady něco, že to je nový laptop. A jasně, to jsou jenom takový nějaký karavinky tady nepotřebný. Jasně, bude si dát pozor na vývoj. Obzvlášť tady s Williamsem, Williams je docela na spodku. Tady můžete vidět kalendář. Takže začíná Bahrajnu, pak se jde do Saudské Arábie, Azerbajdžán, Imola, Monaco, Španělsko, Kanada, Rakousko, Silverstone, Belgie, Monza, Singapur, moje oblíbená trať mimochodem, Japonsko, Texas, Mexiko a Brazílie, tam bude poslední závod. Hello and welcome back finally to the hustle and bustle of Formula One. The F1 2023 World Championship is about to get underway. We cannot wait to get started. Last season saw the biggest raft of regulation changes in years, and we're excited to see more of that wheel-to-wheel racing. The big question is though, can anyone challenge the dominance of Max Verstappen and Red Bull? Well, all the teams have been working so hard to get ahead in the development race, looking not only at their own car, but those of their competitors. Thousands of engineers working hard back at the factory. We come to the racetrack and we focus on the 20 drivers, a pinnacle of motorsport. But it's important to remember this is very much a team game. And watching that technical battle unfold throughout the year will be fascinating as everyone looks to get to grips with these new regulations. Meanwhile, the F1 World Tour features all the classic highlights. Monaco, Silverstone, Singapore. Great to see all those iconic tracks back, but also a few surprises. Qatar is back after a year away, and the inaugural Las Vegas Grand Prix. Ty tam teda momentálně nemáme na tuhle sezónu. I know all the drivers have been so excited about this one ever since it was announced. Okay, that is enough from me. Let's get cracking with the action. OK. Oh,
Okay, mate, we've done millions of miles in the simulator pre-season, but this is where we get the real data from the real car on the real racetrack. So as many miles as you can get done consistently over these sessions, the happier we're going to be. Okay, mohli jste slyšet teda, že tady nějaký tutoriály, to nepotřebuju, to já přesně vím, jak to všechno funguje. Mohli jste slyšet reportérku a taky mého inženýra. A my jdeme na trénink. Tak a my budeme právě vstupovat do našeho prvního rychlého kola. Můžete vidět staňkovou helmu. A uvidíme, jak na to tady půjde. Jo, jasně, nemusím mít všechno říkat, šéfe. Já tohle všechno moc dobře znám, akorát už jsem dlouho neřídil samotné vozy Formule 1, takže musím si na ně hodně zvykat. Ovládání je velmi jiné od toho, jaké bylo ve Formuli 2. Tady teda momentálně plníme program, jenom aby jsme si zjistili, jestli známe tuhle trať. Teda nevím, jak ostatní. Teď vidíte, že jsme ve dne, ale já normálně v noci se mi jako na tratích, které jsou normálně noční, tak se mi na nich prostě jezdí líp. Prostě když jsem na trati, jako je třeba Saudská Arábie nebo Singapur, a jdu prostě ve dne, tak já nemám pocit, že to je prostě ono. A nemám i takové dobré výsledky, ale naštěstí jak kvalifikace, tak i závod jsou všechno v noci a tam už se mi daří. Ale když je to ve dne, tak mám docela problémy. A tady... OK, první rychlé kolo nebylo úplně špatné. No a my máme první program za sebou. Blížíme se ke konci prvního měřeného kola v kvalifikaci. To je zatím 10. místo. A velké očekávání mít nemůžeme do prvního závodu. A máme tedy krátkou kvalifikaci, to znamená, že vlastně časování na 18 minut, myslím. Ale jenom jedna část kvalifikace, nemáme tři, máme jen jednu. Myslím si, že to je trochu zbytečný mít ty tři části kvalifikace. V té hře takový bordel není, aby se tady jestli navzájem zpomalovali, takže já myslím, že to takový problém nebude. No a uvidíme, jestli se dokážeme zlepšit. Máme tady závěr kvalifikace, obrovské zlepšení podání Romana Staňka, téměř 7 desetin. Zlepšíme se vůbec nějakou pozici. 13. místo, tak to je bravurní výsledek od Romana Staňka. Tak to teda musím uznat, že tohle kolo jsem vytáhl ani nevím s kama. Qualifying complete, all that remains is the main event. We'll be live and uninterrupted for the Grand Prix tomorrow, so make sure you join us then. Můžete si všimnout, že je velmi těsné to bylo na špici. Verstappen pouhých 8000 před Sainzem. Verstappen teda opět vyhrál kvalifikaci a ten Red Bull není zdaleka tak rychlý, jak avizovali tabulka výkonnosti. Alonso pátý před oběma jezdců Mercedesu, Norris mezi nimi. 65. skoro 12. Pro mě teda 13. místo. Ricardo dostal nějakou penalizaci, takže bude opět příček níž. Takže myslím, že až 19. A... já myslím, že Albon tedy poslední. To jsem o 3 desetiny rychlejší než Albon, tak tahle kvalifikace se mi teda velmi povedla. Protože jsem si myslel, že ztrácím hodně. Ale to druhé kolo, nevím, z kam jsem to vytáhl, to jsem vyčaroval, ani nevím jak.
Months of rumour and speculation all comes to an end today as we return to racing for the opening event of what promises to be an enthralling season. Welcome along then to round one of this year's Formula One World Championship. We go racing today around 3.36 miles of the magnificent Bahrain International Circuit, with 15 corners and two good passing opportunities into turns one and four. Keep an eye out for drivers locking the front left into the tricky braking zone of turn 10. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday and he'll start from pole position. A very happy Carlos Sainz will start second. As we continue through the rest of the grid today, we have Leclerc, Perez, Fernando Alonso, Hamilton, Norris, Russell, Gasly, Oscar Piastri, Ocon, Stroll, Bottas, Magnussen, Tsunoda, Joe, Hülkenberg, Ricciardo, and Alex Albon picks up the last spot on the grid. And with preparations almost complete, let's head down to the track. I'm joined by Anthony Davidson at the start of a new season, and it is a clean slate. Absolutely anything is possible right now. We're into those tense few minutes before the first race then. Everyone's a little bit nervous about reliability. They haven't been running in the hot, turbulent wake of other cars in practice, and they've not been pushing at 100% for long durations. Let's hope no one has to deal with any nasty surprises. Tak, jsme na startu prvního závodu. A vizivná strategie jednostopová, tedy softy na startu a mediumka na konci. A jak vypadá ostatní, Russell bude startovat na hardech. A jediný, tak to nevím, jestli to je úplně nejchytřejší. K tomu, že hardy se tady momentálně zrovna nevyplatí. Kolik dáme paliva? Myslím, že můžeme nechat jedno kolo, myslím, že oni... Já myslím, že ono to čím vlastně delší tu kariéru máte, tím víc to auto žere paliva. A takže budou si musíte dát jako docela hodně, ale já myslím, že to, co nabízí na začátku, co ho nabídne hra, tak by mělo být naprosto dostačující, takže necháme jedno kolo rezervu a můžeme jít do toho. Můžete vidět, máme formační kolo. Okay, how was that pull away? You'll have a bit more grip than that on the start, but we need to warm the tires properly now. Make sure you get some heat into the brakes as well. No. Musíme zahrát pneumatiky. A uvidíme, jestli se nám povede start. Ve Formuli 2 se nám dařil, ale jak jsem říkal, Formule 1 už jsem docela dlouho neřídil, takže start... bude to náročný úkon. Blížíme se na grid. Musíme trefit do našeho parkovacího místa, nebo startovního tedy spíš než parkovacího. To jsme ještě zahřáli zadní pneumatiky, ať máme co nejlepší grip. Dobré. Superb parking there, mate. Let's make sure we get the edge on the surrounding drivers as the lights go out. Tak bacha na start. Tak to byl velmi solidní start. Patrně tady je, snaží se sem vejít, ale nechci způsobit žádný kontakt. Hamilton s Russellem, příšerný start, jo, oba dva Mercedesu. Já se dostávám na 10. pozici. Teď uvidíme, jestli jsme schopni si to vůbec uhlídat, takovou vysokou příčku. Samozřejmě body v první závodě by byl naprosto splněný sen, ale... Vzhledem k tomu, že jsme v 8. nejlepším týmu, tak to nebude úplně jednoduché. Hlavně je důležité nedělat, nebo spíš dělat co nejméně chyb. Vraž tam v prvním úkole, no. Ubrání se tady před strolem, myslím, že Alonso je výš, takže jo, bacha, ale má dobrou rychlost. Ne, zdá se. No, tady v tom první kole, jestli si jdou po sobě jak slepice po flusu a musíme si na to dát velký pozor.
Tady ještě jednou start velké ceny. Tady se zaměřením na lídra Maxe Verstappena. Jsi tam musel bránit vůči Sainzovi a byli kolo na kolo do první zatáčky, ale pokud se nepletu, no i když tady byl Sainz taky velmi rychlý a nadále spolu bojují, toho jsem si nevšiml, ale Verstappen si to uhlídal před Sainzem, Leclerkem a Alonso se dostal na chvíli na čtvrtou pozici před Pereze. Tady start z pohledu Oscara Piastriho a v zrcátku už můžete vidět přiletajícího Strola a Romana Staňka, který mu se start opravdu vyvedl. Tam málem měl kontakt se Mercedesu, ale udrželi to čistě. A Roman naprosto perfektní start v jeho první závodě. A Stroll na nás útočí. Má až děsivou rychlost. Využívá hodně baterie, nechci použít celou. Zkusím mu to tady vrátit z vnějšku. Ne, tohle je jeho. Pokusíme se ho držet. Za náma Piastri, ale... ale jsou rychlí teď. No, opatrně na ty se. No, ještě, tyjo, tam byl kontakt za námi. Ale jsem se roztočil. Jsem se rozhodil z toho kontaktu za námi, jak jsem tam pozoroval. Musím se dávat... Teď už jsme ve vyšší lize, teď si musím dávat obzvlášť velký pozor. Někde jsou žluté vlajky, někde se něco stalo. Kdo nám tady odstupuje, to je Pierre Gasly. Tak teda ten jeho Alpin. A to není moc dobře. Jsme v první závodě hned po dvou kolech, to není vůbec dobrá vizitka na zbytek sezóny. Jak můžete vidět, dokonce i Ferrari se dostalo, obě dvě Ferrari se dostalo před Verstappena a já tady vůbec nemám šanci. Piastri s naprosto neuvěřitelnou rychlostí. Tady jsem byl úplně bez šance. Piastri má nějaký problém. Zpomaluje, ale brutálně. A teď budu... No, teď to budu mít těžký ubránit oproti Okonovi, protože jsem počítal s DRSkem od Piastri, ale to teď zmizelo. Budu muset použít velké množství baterie, abych se byl vůbec schopný ubránit nějak. Okon se blíží, ale ne dost rychle a momentálně se přede mě ještě nedostal. A Piastri končí úplně, to byla snad píchla pneumatika? Vypadá to tak. Jede do boxu, myslím si, že končí, ale je v boxe, tak asi opravdu dostal, někde si propíchnul pneumatiku. A podívejte se, jak je Okon blízko, to nemám šanci ani bojovat. Ale teď udělal chybu, dostal se před mě a DRSko budu mít já. No, moje pneumatiky už na tom nejsou zrovna nejlíp. Ale jak jsem říkal, DRSko mám já, tohle bude... No ale mám vysokou rychlost, vypadá to, že používá hodně baterie. No já mu to nedaru. Otázka, kdo mi DRS, já budu mi DRS. Dobré, takže pozici jsme si zatím uhlídali, 10. pozice bodovaná. No budeme bojovat. Pokusíme se udělat vše, co bude v mých silách. Teď je Okon za mnou velmi blízko, bude útočit už semka. Tak nevím, jestli to bylo úplně nejmoudřejší rozhodnutí. Každopádně DRSko furt má on. Ale že byl nějak blízko, to se říct úplně nedá. Jedeme do boxu v tohle kole, tak bacha, bude si hlídat vnitřek. Okon brzdí později než já. Vešli jsme se sem oba. Zkusím to udržet na vnitřku, nechám mi tam dost prostora, DRSko mám opět já. A držím se předtím, jedeme do boxu v tomhle kole. Opatrně. Dokonce dva jezdci na mě útočí, ale... Teď bojují spolu a toho bych měl využít. Před námi se ostře bojuje tam. Ta,
skupinka před námi se brutálně zpomalila, protože tam se bojuje a Romana Jezu jede do boxu, včetně mě. Bacha na limiter. Krásně jsme to stihli. Teď potřebujeme kvalitní práci od mechaniku, ale je to Williams, víme, že nemá úplně nejlepší mechaniky, tak budeme doufat jen, že neudělají chybu. Optimální načasování. No chyba nebyla, ale byl jsem zpomalen. Vypustilo mě to tady těsně před Okona, který musel zpomalit, ale jsem furt před ním, to je důležitý. Okay, tam je Piastri, pokud se nepletu. Ten měl píchou pneumatiku, ale vypadá to, že dokázal vytěžit. Aspoň částečně z toho, že byl v boxech o dost dřív než jiní ostatní. No ale naopak bude mít mnohem horší pneumatiky ke konci závodu. Okon je nebezpečně blízko a opět útočí na to stejné místě jako předtím. Albon v boxech, ale Okon vypadá to, že není schopen se poučit z toho, že kdo je druhý na té předchozí rovnice, bude mít prostě DRS. Tady se přes něho zase opět dostávám. A víte, to dokonce měj doháněl zpátky, protože měl hodně baterie a tolik baterie nepoužívám. Snažím se pošetřit co nejvíc právě na obrany ze strany Okona. Teď pozor, musím použít baterii, jinak se přede mě zase dostane, ale ne. Tentokrát ne. A Okon zase znovu útočí na mě a dostává se opět přede mě. No, tak já nevím, jestli mu to nedochází. Použiju trošku baterie. Možná to dělá právě kvůli tomu, že já si využiju veškerou mě baterie, ale to udělal teda nejhůř jak mohl, protože v klidu jsem se dostal zpátky přes něho. A někde se nám žlutí. To vypadá opět na Piastriho. To je otázka, jestli končí úplně, nebo opět má píchovou pneumatiku. Ne, zastavil na trati, tak Piastri z horšího k naprosté katastrofě, chudák. Taky mladík a bohužel první závod Bahrajnu se mu vůbec nevyvedla. Okon útočí, pozor na Okona. Teď jsem si moc nedal pozor, on Okon útočí. No myslel jsem, že je bude chtít zavřít přede mnou. Se ho nepovedlo a tady to budu muset zdát, ale budu mít DRSko. Semka. Musím z vnějšku ho předjet opět. A povedlo se mi to, tak to byl krásný manévr ze strany Romana Staňka. Okon je teda, teď to udělal chytře. Nepokoušel se přede mě dostat na ty předchozí rovince, no a teď naprosto jednoduše to bude mít s použitím DRS. Nechci se úplně bránit, už moc baterie nemám a chci se aspoň trochu ponechat. Pokusím se ho držet. Ale zase do něho nechci vrazit. Uvidíme, jestli jsem schopný se držet jeho DRSka. To není pravda! To snad není možný! Tak já tady celou dobu se zuby nechty držím za Okonem. Nevyužil jsem vůbec baterii a krásně jsem se držel za ním a v DRS vláčku. Mohl jsem na něj útočit, ale nechtěl jsem. Chtěl jsem to udělat chytře a počkat si na konec. Ale teď bez DRSka nebudu mít šanci. Tak aspoň, že jsem si se zbytečně na trojku podal, jsem udělal chybu. Budu muset využít veškerou baterii, kterou mám na 65%, tak toho musíme využít. Máme poslední dvě kola do cíle. To budu ždímat tu baterii. 7/10. Otázka,
To nebyl ideální průjezd. Ne, moji mechanici nejsou schopni mi rychle opravit DRS-ko. No, tohle budu muset teda zvládnout bez DRS-ka. Před námi žluté vlajky a tam Ferrari končí. Že by Carlos Sainz, který se tak bravurně držel na prvním místě. No, vidím tam stát jedno Ferrari. Už se začíná hýbat. Se mi to zdá, jo, tak se tam roztočil někdo, to vypadalo na Sainze, který myslím vedla, tak je to opět Red Bull, první a druhé místo, ano, je to Sainz, no tak tvrdýma pneumatikama, no jo, no, když mu dáte tvrdé pneumatiky nakonec, tak to se nemůžete divit, tady je jasně najevo, že ty mediumka jsou mnohem lepší volba, než ty tvrdé pneumatiky, které za prvé jsou pomalé a za druhé se opotřebovaly snad stejně rychle, jak ty mediumka. A tohle dalo Red Bullu komfortní šanci na vítězství a druhé místo. A já teď použiju veškerou baterii, kterou mám a pokusím se dostat před Okona. Vyjíždíme do posledního kola. Dám do toho úplně všechno. Ne. Tohle nevyjde. Ne, to je konec. Tady se před Okona nedostanu. Je moc daleko a už nemám vůbec žádnou baterii. Tak bohužel vypadá to, že body to nakonec nebudou. A to jen díky tomu, že mi selhalo DRS-ko na konci závodu, kdy jsem to nejméně potřeboval. Tedy když jsem to nejvíc potřeboval, no a ještě tady dělám chyby. A tohle je komfortní pozice Okona, který je na 10. místě, 8/10 přede mnou a tady už nemám šanci. Tady už se vzdávám. Sainz 9. Max Verstappen vyhrává. Sergio Perez blízko za Verstappen, tak ten se docela činil v tomhle závodě. Na to, že startoval, myslím, že až čtvrtý. No a Ocon mi ujel na rozestup více jak 1 sekundy. To poslední kole už jsem to vzdál a už ani netlačím tolik. Furt mi to píše poškození zadního DRS a to je konec prvního závodu ve Formule 1. 11. místo si myslím, že je velmi solidní výsledek. Jen těsně kousíček od bodů, ale... A body přijdou určitě brzy. Lewis Hamilton je zde dne. Anthony Davidson, what helped them deliver this result, do you think? I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to keep their heads when everyone around them was losing theirs, and that's allowed them to get the best out of the car, to maximize the strategy, and to stay out of trouble. Red Bull are our winners today after showcasing some incredible driving. There's been a huge push from them lately to stay competitive with the other teams, and they're certainly proving themselves. A je to tedy Leclerc, který je jezdec ve Ferrari na bedně. No, čekal jsem tedy, že Leclerc bude mít tu lepší pozici ve Ferrari, ale Sainz ho dost zazdil až na tu jeho chybu na konci závodu, ale v kvalifikaci byl Sainz rychlejší než Leclerc. And after this round of the World Championship... Here's how things look in the driver's table. Max Verstappen's excellent result today sees him take over as leader of the Drivers' Championship. After an incredible day of racing, who is your driver of the day, Ant? Often my go-to would be a driver who's managed to pull off an especially impressive feat during the race. However, in this instance, I was more impressed by Max Verstappen's solid, clean driving throughout the event. It's time to check out the constructors' standings. No. Red Bull take over as championship leaders.
I'm equal parts exhausted and elated with this weekend of Formula 1. Be sure to join us for the next one. A McLaren má stejný počet bodů jako Aston Martin. Alonso skončil až devátý, tak co se tam stalo? Pokud se nepletu, Sainz byl na deváté pozici, tak... To teda nemám tušení. Stroll teda musím říct, že vynikající 7. pozice na to, že startoval 12. a naopak Alonso se z 5. pozice propadl na 9. To si určitě za rámeček nedá. Každopádně já doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike. A zase uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar.